Základní škola Nádražní Hustopeče vás zve k nahlédnutí do výuky. Nejprve zavítáme na první stupeň. Stromy. Moře. Kameny. Hmyz. Poznáš mandelinku? Planeta Země. Odhazování odpadku do přírody nepatří. Nyní se podíváme do výuky na starší žáky. Rozloží se v přírodě rychleji papír nebo plast? O přestávce se bavíme s prvočísly. Jdeme na rozcvičku. Hodina přírodopisu s využitím mikroskopu. Česká telefonní. Česká telefonní.
Kde je domov můj, kde je domov můj? Kraj znáš, libohu milém. Duše půdle v těle čilém. My jsme jasnou vznik a vzdár. A tu sílu vzdoru zdár. To je Čechů slavné plémě. Mezi Čechy domov můj. Mezi Čechy domov můj. To napsal Slovak Hymne. Brzy na viděnou.